večer. Dobrý večer, Marie. Tedy dobrý večer, ostravská karkulko. Nejsem žádná karkulka, ale vy jste vlk. Žižkovský vlk, protože jste prý děsně pyšný na to, že patříte k těm žižkovským ostrým hochům. No tak jako na to trochu pyšnej jsem, ale vy jste skutečně karkulka ostravská, protože vypadáte pohádkově. Čím to je, že pořád vystupujete ze zpěváky? No tak to je z takového mindráku, protože každý většinou dělá to, co neumí. A já prostě vždycky jsem chtěl být zpěvák a tak několikrát v životě jsem narazil, měl jsem takový hudební údobí, tomu říkám. Tak jako první, když mi bylo 9 let, tak jsem chtěl být houslista, protože jsme na Žižkově měli takovou půjčovna filmu, Čvančara se to jmenovala, tam promítali jednou film o 9letým houslistovi, který se stal světovým houslistou. Tak jsem to viděl a v ten moment jsem se rozhodl, že budu světový houslista. Tak tatínek mě koupil housle, tatínka jsem nahecoval, že budu světový houslista, tatínek tomu uvěřil, už viděl, jak máme prachy, ale bohužel 0 bodů. Chybička se vloudila, houslista ze mě opravdu není. No a to probíhalo tím, že jsem teda neustále chodil tedy rok do houslí, kde jsem hrál do re mi fa sol la si do. A po roce tatínek říkal, že teda takhle už by to dál nešlo. A tatínek šel tak daleko, že dal dokonce inzerát, že kdo naučí houslistu samouka, Montyho Čardáš od mě na 500 korun. Tak to se nepovedlo. Tak potom dlouho nic, dlouhý leta, a pak jsem se rozhodl tedy, že bych měl být jako tedy, protože chodím na AMU, to je Akademie muzických umění, divadelní fakulta, tak jsem měl 4 roky klavír a 4 roky zpěv. No tak. No, moment, jenže to právě, jako já jsem nikdy v životě nepochopil, jak může hrát někdo na klavír dvouma rukama a každou rukou úplně něco jiného. Měl jsem vynikající profesorku Tesárovou, která chudák jako se snažila sebe víc, tak prostě nikdy v životě ke zpěvu nás nedonutila. Jsme byli vynikající zpěváci, já jsem první rok absolvoval s tím, že jsem zpíval po roce zpěvu předvedu Léli lálolu. Takhle? Takhle. Pak šel druhý rok, pak jsem zpíval Léli lálolu. Třetí rok bylo Léli lálolu. A čtvrtý rok bylo Léli lálolu. Ovšem přidal jsem k tomu ještě ja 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 ja. No a to mě tedy jako, to jsem musel opakovat. No a tak prostě, tak jsem zjistil, že ani houslista, ani zpěvák nejsem, a pak tedy jsem se dostal ke zpěvu. Až když jsem vyšel tuto školu, tak jsem musel na vojnu, tak jsem se dostal do auzu jako herec, zpěvák. Tak jsem přišel před komisi, kde stál dirigent orchestru a povídá, prosím vás, tak máte tu píseň připravenou? Já povídám, ano, píseň mám připravenou. No a v čem to budete zpívat? Já povám, no já nevím, já myslím takhle ve svetru, ne? Tak orchestr tedy zahrál slíbenou píseň, já jsem to tedy jako se pokusil zaspívat. Když jsem to zaspíval, tak ten dirigent ke mně přišel, vzal si mě stranou, aby mě jako nezvostudil, a povídá, poslouchejte, nevadí vám, že my hrajeme o půl tónu vejš? Já povám, ne, mě to nevadí, mě hudba vůbec nevadí. Povídá, no ne, ale tohle to by se málo komu pomohlo, vy to mydlíte. Já povám, no já když se to naučím, tak prostě jako já už to tak jako tak zpívám. No tak jsem se tam tedy dostal jako zpěvák. Což bylo jako, pokud to bylo v tom zkouškovém období, tak to byla docela sranda. Až jednoho krásného dne jsme přijeli do amfiteátru, kde bylo asi 4200 lidí, a konferenciér ohlásil toto. A to, když si vzpomenu, tak do dneška ještě se mě zdají prostě, to je jako Hitchcock, to jsou sny. No prostě to je něco příšerného, tak se mě zdá o tom. Ten konferenciér řekl, vážení a milí přátelé, a nyní vám solista armádního uměleckého souboru Víta Nejedlého, laureáta státní ceny a nositel řádu republiky, vojín Jiří Krampol, zpěvák, zaspívá 8 písní. A teď tam byl v té době Karel Růžička, klavírista, vynikající, který místo, aby mě pomohl, tak mě sváně plet. No a tak prostě, takže jako jsem nikdy s tím prostě, s tím zpěvem ani s tou hudbou se nějak nechyt. Co jste tam zpíval v tom auzu? Jaký no tam, jste měl repertoár? No tak to byly bezvadné písničky, tak jednak tam byly teda písně od Suchýho, od Šlitra, to třeba
Zčervená, když jí hladím ramena, pak bylo, zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, pak byly vojenské písně, lítáme na svých ptácích vysoko na oblacích. Potom bylo, někdo je sokol smělý, takový bezvadný písničky vojenský. No a já prostě teda jsem se snažil, no a potom dlouho nic, až pak teda jako jsem přišel z té vojny a od té doby čas od času vždycky, když je nějaká televize, tak musím zpívat. A to je vždycky jako prostě, tak je to takový, no ne utrpení, ale prostě pro mě jako zpívá. Když si přečtu, že zpívá, tak prostě na mě jdem dloba. No a něčím se živit musím, tak jako někdy i jako musím zaspívat. No ale já jsem čet, že vy jste studovala operu. Já bych chtěla uvést na pravou míru to, že jsem vůbec žádnou konzervatoř nestudovala. Moje přijímací zkoušky dopadly absolutním fiaskem. Já jsem tam byla ve 14 letech a profesorka mě řekla, že jsem ženský půlec, že mám přijít za rok. No já jsem četl v jednom časopise, kde jste psala, že jste měla být opěrní pěvkyně. No tak chtěla jsem být. Co jste chtěl být vy ve svých 14 nebo 15 letech? Já jsem chtěl být každých 14 dní něco úplně jiného. Podívejte se, dnešní večer je vlastně takový hudebně zábavný a zpívat by se mělo. Já si myslím, že byste měl zaspívat třeba něco z toho repertoáru, jak jste byl na vojně. No, tak podle toho co, tak tam buď zpívalo 200 lidí, nebo jsem zpíval sám. Tak to, co jste zpíval sám třeba. Tak já jsem jako sám. Tak sám já jsem zpíval ve dvou, tam byl ten motýl, to jsme zpívali jednou zpěvačkou. No tak to nevadí, já bych vám třeba pomohla. Já se na tu písničku vzpomínám. Myslíte? No a musel by nám pomoct Vladimír Figar, taky trošku. Přátelé, promiňte, bude to pěkný trapas, ale to se nedá nic dělat. Zkusíme to. No tak dobře. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená. Nejím a nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit však se jako dým rozplyne, když tě zřím a do duše mi padne klid. Zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct. To už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že si ta pravá, že se mi hlava točí, za to může šeřík snad. A tuškou na obočí chtěl bych zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Že láska nedá, nedá lidem spát. Přátelé, přátelé, Marie je báječná. Děkuji vám, odchází. Jiří Krampol.